Takže čau lidi, já vás zdravím u dalšího let's play ze světa Shakes and Fidget. Dneska samozřejmě si projedeme všechny světy a uvidíme, co nám padlo hezkého v obchodech. A můžeme taky zkusit pár podzemek a tím bych vlastně i začal na S15. Tady máme cirkus, hrůzy a bose. Tak ho zkusíme. Hezký kritik. Oh, to vypadá nadějně docela. Jo, ne. Škoda, tak ještě jednou bych ho zkusil. Aj. To je taková škoda vždycky. Mě vždycky tak naštve tenhle ten. Vypadnul určitě, ale... Teď zkusím ještě lepší zbraň koupit trochu. Ale nic jiného tady v obchodě nemám. Tak. Poslední pokus. Aj, kde ty? Aj, škoda, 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 škoda. Tak, nevadí. Tak, zkusíme S17. Ty má, si dáme arenku. Náma celá, to bychom měli sundat. Jo, s přehledem. Tak, hodím tady do hajzlu, hodím epic gunu. Jo. Tak. Jo, to nejde, to si dám sem. A zkusil bych podzemka, lakotný gremlin. 128 a je to průzkumník. Tak. Škoda, nevadí. Tak, zkusíme lávohruda. To je 120 a je to mák. Ten by mohl taky padnout. Kdybych mu dal teda ještě jednoho kritika. A zkusíme teda ještě Yetiho. Ale ten asi nepadne. A, padnul. Jo! Ha, ha, ha. Takovýhle štěstí. Yeah. To bylo hodně nice. Teď zkusíme ještě lávohruda a možná, že bych dodělal 110. Ještě jedna hubička. Chtěl by to kritik. Jo. A je down. A epic. Krásný epic opasek. Yes. A teď máme ještě na výdrž. Já jsem to dělal dokonce ještě bez toho, jo. Již tak já jsem to dával ještě bez elíků, ty vole. Tak, ještě tady mám na inteligenci něco. Ale jinak v obchodech nic nemám. Nemám. Obratnost 204. No. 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 Tak. S14. Tady bych hodil do hajzlu něco. Třeba tohleto. A tady to se mi nehodí, takže to prodám. Tady máme životy, ale tam je k ničemu, takže si koupím jenom výdrž. A děláme se do zbrojírny. Ale teď nic není a zkusíme věž. Včera jsem jí skoro dal, ale bohužel. 316. Masových muchoběc. Tak se ukaž. Je to mák a nedávám ho. Možná se ještě s tím vypadnout mohl, ale pochybuju. Protože já mu uberu takhle maximálně čtvrtku života. To je špatný tohleto. A hezký kritik. A hele. Tak teďko mohl, možná ne. No tak ten asi nepadne. Tak já se podívám na ostatní, jak jsou na tom ve 200. Ten má 57 pater. A já mám kolik pater? Já mám 58 pater. Třeba bezejmený má 66 pater. Takže docela ztrácím. Škoda no. Tak, já tadyhle jim zvýším úroveň. A tady to... je mi k ničemu. Síla, brain inteligence. Tak. Jo. Tak, podíváme se teda ještě na S18. A tady dáme arenku a zautočíme na Jan Hikis. Zkusíme ho. Tak. Kdybych mu dal kritika, tak bych ho dal. Ale asi ne. Ne. Tak, zkusíme podzemko. Zkusíme podzemko, ale ještě nejdřív hodím něco do hejzlu, abych na to nezapomněl. Tak. Třeba... to brnko tam hodím, tam je k ničemu.
Ještě se podívám takhle. Jo. Tak, brnko. Aha, padlo mi na... Takhle, na průzkumníka. Tak, já ho tam dneska dám. Super, a ještě dám Varovi tady... zbraň. Tak. A zkusíme... podzemí. Pevnost černých lebek. Tak co, je to... No, možná bych ho mohl vyhobovat, teoreticky. No, ale... Jo! Padnul. Krása. A zase epic naštěstí. No to snad ne. Ale padnul, takže super. Tak. Ale myslím si, že mi nedal ani jeden level. Tak. Tak nevadí. Tak, kostěný bojovník. Síla, je to var. Takže to bude trošku už něco jiného. Toho asi nedám teďkon. No možná kdybych mu dal, pořád kdybych mu dal kritiky, tak by padnul samozřejmě, ale jinak normálně asi nepadne. Škoda. Jo! Normálně by sice nepadl, ale padnul. Haha. A ještě mám tady štít na všechno, 163. No tak hezky docela. Ale ten se mi až tak moc nehodí. 790. Mám docela hezkýho kritika takhle. A ho zkusím klidně dát ještě. A můžu ho zkusit tady. Válečník, černé lebky, zase var. Tak a já ho zkusím, ale takhle samozřejmě. Jsem si jenom tak hrál. Tak. Válečník černé lebky. To nevypadá moc nadějně. Ne, to asi nedám. Tak nic. A já se podívám ještě tadyhle na Rose. Ten má 97 podzemek. 97, já mám 92. Tomu dělá určitě ta epic gun. A má full epic, takže má určitě výhodu. A já se podívám ještě na S9 americký. Teď si dáme arenku. Jako první teda. Ou, jsem nějaký slabý. Jsem docela hodně slabý. Kritik, jas. Ale dal jsem ho, takže v pohodě. A koukneme, ježiš, já už nemám ani zvíře, no tak to je špatný, to je hodně špatný. A raptora koupit, tak. Mail. Prosím, aktivita, a nic. Skip. Skip. A super, vítězství. A dáme teda teďkon ještě boj na Invasor. Ty bys mi rád měli, tak super. Tak. A já bych dal podzemko zkusil, takže tadyhle bych zkusil černýho fantoma. To je 158, ale je docela těžký už a já ho nedám. Tak, co máme v obchodě? Síla inteligence 233, ale to je mi k ničemu. A, no super, no a já na ní nemám zrovna. Štěstí. Tak. Výdrž 252, to se mi nechce kupovat. A ještě máme štěstí, tak. No. Myslím, že... Tak, to je ještě 18. Album mám dobrý, no 100%, tak ještě aby ne. Tak. S15. Já jsem přemýšlel, že bych tady zase začal hubovat. A no... Možná, že by mi to vyšlo a dostal bych se třeba na nějakou 50. pozici, ale nevím ještě. Rozmýšlím se, jo, takže... uvidím. Tak. No a já si myslím, že pro dnešek už to bude všechno asi. Takže já se s váma loučím a brzo zase něco natočím, takže čus, mějte se.